Tak, ahoj všichni. Po menších technických problémech, kdy jsem zjistil, že jsem zapomněl si dát tam správný SSH certifikát, se mi podařilo na to připojit. Myslím si, že snad bez vážnějších škod. Tenhle ten talk má být o tom, jak dostanete LAMU na Raspberry Pi, ale není to aplikovaný jenom na LAMU pochopitelně, je to na všechny modely tohle typu. Pokusím se to udržet spíš jako v praktické rovině a ne v té teoretické, protože ta teoretická to by trvalo hodně dlouho, než bychom se přes to prokousali a přiznáme si to na rovinu, většina lidí, co tady je, už to buď to ví, a nebo to neví a nezajímá je to, takže můžete si to najít na netu, je to relativně jednoduchá matika, jenom o to škrtnu místo toho, abych dělal přednášku. Takže trocha historie. Bude to všechno teda v terminálu, jo, ještě, aby jsme si rozuměli. Není to, že jsem neudělal slidy, jako, že jsem na to zapomněl, já jsem jenom neudělal schválně. Takže trocha historie. Všichni víte, že prostě ChatGPT, jak se jakoby prosadilo na začátku, vlastně na konci minulého roku. Během tohle roku se to rozjelo všeobecně, začaly se okolo toho dělat aplikace a potom začala se okolo toho dělat legislativa a tak dále. A v podstatě od první chvíle slyším často takový jako, no jo, dobrý, ale jak to můžu spustit já doma? Tohle je prostě něco, co je pro ten velký korporát, pro tu OpenAI, možná Google ještě a Facebook, ale prostě já co s tím můžu dělat, jo? Jako to pro mě je něco, co se musím, já musím se připojit na jejich API, abych vůbec tuhle technologii mohl využívat. A mě od začátku, když jsem to tak jako slyšel, mě to přišlo takový trošku divný. Hlavně proto, protože to, co OpenAI dělala, ta technologie, kterou oni tehdy použili, nebylo nic, co by teoreticky nebylo známý už hodně let zpátky. Když řeknu hodně, nemyslím 10-20, myslím tak 5 let zpátky. Jo. OpenAI založila ty svoje modely hlavně na technologii něčeho, čemu říkáme Transformer, což je specifická architektura umělých neuronových sítí, která původně vzešla z Google. Nebo respektive z výzkumu, který Google financoval. A už je to nějakou dobu zpátky, myslím, že to byl rok 16, snad, kdy poprvé publikovali nějaké výsledky. A od té doby se to poměrně v klidu rozvíjelo. OpenAI, co udělala, nebylo, že by vymysleli vyloženě novou architekturu. Oni přišli s tou myšlenkou, že když to uděláš dost velký a nacpeš tomu dost dat, tak se to začne chovat poměrně rozumně. Jo. A proto mi přišlo divný, že jako by to nešlo udělat v menším. A ono to opravdu šlo. Nejdřív jsem teda zkoušel psát něco vlastního, něco trošku i fungovalo. A pak jsem našel projekt, který naštěstí už podstatnou část těch problémů nejenom vyřešil, ale udělal to způsobem, který dle mýho názoru byl lepší než ten můj. A ten projekt se jmenuje LAMA CPP. Je to, jak název napovídá, implementace v podstatě celkově v C-čku, nebo v C++. A to má celou řadu výhod. Jinak teď už jsem, prosím vás, na tom Raspberry. Jo? Jestli by vám nedal jako hint ten název toho počítače, jak tam je. Takže LAMA CPP. Je to napsaný čistě v C++. Výhoda je, že to můžete kompilovat na přesně tu architekturu, kterou máte. Další výhoda je ta, že na rozdíl od jiných implementací, které jsou dělané často v Pythonu a respektive většina to je nakonec napsaná těch složitých operací stejně v C++, ale ten interface je v Pythonu, tohle se zbavuje toho middleman. Jo. Přizněme si to na rovinu, vás stejně moc extra nezajímá, když chcete nasadit nějaký model strojového učení do produkce, jak ho jako voláte v tu první chvíli. Vám jde hlavně o to, aby běhal rychle. Tohle je v tom dobrý. Druhá dobrá věc, když ten projekt začínal, oni hned na začátku začali řešit otázku, jak to dostat do malých zařízení nebo do zařízení, co nejsou vyloženě servery. Jo. A tady přicházíme s tím prvním problémem, proč si lidi mysleli, že to nejde. Běžné modely, které se používaly, nebo ty, co vlastně ChatGPT byl, na nich založený, mají miliardy parametrů a víc. Když řeknu parametr, tak v kontextu umělých neuronových sítí to znamená nějaký floating point number, nějaká váha toho umělého neuronu. A bohužel počítání s těmahle váhama, respektive násobení těch matic, který ty váhy tvořejí, je poměrně výpočetně náročná operace. To je problém, ale větší problém je to, že je to náročný na paměť. Vy musíte celý ty matice dostávat do své paměti, do paměti toho zařízení, tam s nima provést operaci, jejich výsledek tam taky uložit, složitý. A v praxi potřebujete ohromné množství rychlé paměti, abyste to mohli dělat vůbec jako
vůbec, abyste mohli začít. Jo? Ten procesor samotný je spíš něco jako soft requirement. Jo? Když máte pomalý zpracování těch matic, furt to nakonec může doběhnout. Když nemáte ty matice vůbec jak dostat do paměti, tak to nebude běhat vůbec. Lama CPP a předtím od stejného chlapíka projekt Whisper CPP. Whisper je model na vlastně speech to text, taky od Mety, ale. Vychází z myšlenky, který se říká kvantitizace. A kvantitizace je v podstatě něco jako zobecnění za okrouhlování, když si to tak vezmete. Jo? Myšlenka vychází z toho, že vy nepotřebujete nutně tak přesně ty váhy. Vy nepotřebujete je na tolik desetinných čísel. Normálně jsou ty váhy v těch umělých neuronových sítích na 16 bitů s pohyblivou čárkou. Což je poměrně jako takový extravagantní, pokud to chcete dostat na třeba tuhle tu věc. Takže myšlenka vznikla a začala se aplikovat, co kdybychom to zmenšili třeba jenom na 8 bitů. To znamená ze všech těch váh udělat prostě něco, co se vejde do 8 bitů. Samozřejmě ztratíte určitou přesnost, ale ukázalo se, že to není katastrofa. A postupně se pokračovalo a došli nakonec do bodu, kdy to je možné dělat na 4 bity. To znamená, že všechny hodnoty dostanete do 4-bitové hodnoty. Nějakým způsobem. Jo? Zní to trošku jako kouzla, ale vlastně to není nic jiného, než bylo to zaokrouhlování, který známe ze základní školy. Jediný rozdíl významný je ten, že na rozdíl od toho školského zaokrouhlování vy tady musíte aspoň trošku respektovat rozložení těch hodnot v té původní matici, aby byl zachovaný jakoby tvar toho histogramu původního. Jo? Vlastně histogram je kvantitizace taky. Teď teda k tomu, jak to funguje v praxi. To repo je za prvý na GitHubu. Úžasná věc na Llama CPP je ta licence. Ona je MIT. Takže si v podstatě s tím můžete dělat skoro všechno, co chcete. A proto už vznikly bindingy na většinu velkých jazyků. Vznikly na Python, pochopitelně. Vznikly na JavaScript. Vznikly na Golang a tak dále. A tohleta knihovna a aplikace z ní vyvinutý je tím pádem možný používat skoro všude. Jo. To repo samo o sobě je víceméně klasická záležitost, to by se čekali. Má ale úžasný příklady, který můžete využívat skoro od začátku. V tomhle případě já to nejdřív vyčistím, aby jsme si jako mohli začít od začátku, aby jsme viděli, co tam je všechno možný. Pokud chcete, můžete kompilovat prostě od začátku s prostým makem. Nepotřebujete skoro nic jiného. Jo? Výjimka je, když chcete akcelerovat na nějaký grafické kartě. Což v případě Raspberry Pi by mohlo hypoteticky být ta integrovaná, která by mohla třeba umět OpenCL. Malej problém je, ukázalo se, že zatímco Raspberry Pi 3 implementuje, nebo dokáže si poradit s OpenCL poměrně slušně, tak na Raspberry Pi 4 se mi to nepodařilo rozchodit. A to i když jsem si to kompiloval sám. A je možný, že to je prostě proto, že jsem to neuměl. Každopádně zůstal jsem radši u toho CPUčka, protože tam jsem měl aspoň určitý jako možnosti to udělat. Zatímco se to kompiluje, a kompiluju to na tom Raspberry teď, tak chci jenom říct pár věcí, co se týče toho, jak je možné ty modely používat v praxi. Modely strojového učení, kterým říkáme někdy velký jazykový modely, jako je třeba Llama, nebo právě to GPT-3 nebo 4, jak už mají dneska, fungují jako všechny jiné neuronové sítě na principech statistiky. My odhadujeme, nebo respektive ty modely odhadují, jaký bude nejpravděpodobnější další znak, token. Ony nejsou nutně schopní, ani nejsou na to vyvinutý, aby řešili pravdivost nějakého tvrzení. Jo, to je úplně mimo hru. Jsou krmení textem, lidmi generovaným textem zpravidla, z různých zdrojů. Například Llama a ChatGPT taky byly krmení z Redditu. Kdo z vás byl na Redditu někdy? Super. Tak teď víte, jak je to zhruba chytrý. Jo? Je pravda, že v důsledku toho je možný, nebo bylo možný, než to zapečovali, provést některé zajímavé útoky třeba právě na ChatGPT. Protože on dokázal třeba si zapamatovat niky některých uživatelů na Redditu.
A když jste mu je nakrmili zpátky, tak on se zblbnul. On nebyl schopný si s nima poradit jako s normálníma slovama a měl je prostě tokenizovaný a nemohl si úplně jako říct, co to má být, následovat potom, takže vyskočil z té prompty. Jo. A prompt je další důležitá věc, která se začala řešit, protože pro spoustu lidí je to, jak se ptáte ChatGPT, jako magie. Jo, máte tam prostě skřítka, kterýmu mluvíte, něko říkáte mu nějaký pokyny, on to dělá. A vzešla taková myšlenka z toho smutná, že prompt je to, co říkáte tomu ChatGPT. A to je půlka pravdy, ta méně významná půlka. Pravda je taková, že ty jazykové modely musí být, nebo měly by být, inicializovaný nějakým textem, který mu říkáme prompt, který jakoby nastavějí, jak ten text bude dál generován. Ten prompt v případě ChatGPT a jemu podobných není zadaný nejdřív váma. Ten je nejdřív zadaný tou firmou, která to vlastní. A ten prompt vypadá nějak, já vám ukážu pak tady příklad, který oni mají v tom repu, jako tohle je konverzace mezi chatbotem a člověkem. Chatbot bude odpovídat následujícími způsoby. Nebude říkat nic z těchto věcí a bude odpovídat přesně tímhle způsobem. A pak je tam něco jako vzorník, jako jak má konverzace vypadat. Jo? A potom teprve přijde řada na vás. Pochopitelně vy nemůžete tím svým, co zadáte, přebít to, co už tam je. To má daleko větší význam. Tím se to nastavilo z začátku. Takže to, co většina lidí myslí, že je prompt, je vlastně spíš jako ten poslední kousek. A druhá věc, která s tím ještě souvisí navíc, vy nevíte, jaký je postprocessing toho, co vy pošlete a co on zvrací zpátky. Ve chvíli, kdy voláte nějaký API, třeba od OpenAI, který moc teda otevřený není, tak vy nevíte, co se děje mezi tím, když ten model vyprodukuje výstup a než se k vám dostane. A stejně tak nevíte, co se stane s tím, když vy tam pošlete vstup a než se dostane k tomu modelu. A to tady odpadá. Tady nic není. Tohle je prostě C-čko, který si můžete přečíst a až se teda zkompiluje, tak vám ji ukážu, jak funguje. Pokud jde o samotný využití v praxi, tak je nutný si takhle uvědomit, že jakoby ne všechno je rozumně možný dělat i na krabičce téhle velikosti. A to proto, protože máte omezení na tu paměť. A za druhý proto, že nechcete si na ní smažit vajíčka. Zní to možná hloupě, ale ona se docela slušně zahřeje. Já jsem si teda koupil na ní kovovej case a dal jsem jí pasivní chlazení. Mám tady ještě větráček, až bude fakt horká, tak jí to tam zapojím. Ale je pravda, že vy si musíte říct na rovinu, že jako co je vlastně váš cíl. Chcete udělat klon ChatGPT a konkurovat OpenAI? A špatná zpráva je, že takovou konkurenci bohužel moc nikdo nehledá teď. Jo? A když to zkoušejí ty největší firmy, tak mají problém. Na druhou stranu, co můžete udělat? Můžete udělat jednoduššího chatbota, který bude řešit vaše problémy velice efektivně. Stejně tak můžete udělat, řekněme, nástroj, který bude schopný doplňovat kód, generovat třeba YAML soubory specifického druhu. To taky jde. V tomhle repu jsou i příklady na přetrénování modelů. Stejně tak můžete udělat model, nebo respektive třeba chatbota, který bude generovat příběhy, pohádky. Dokonce takovýhle specializovaný chatboti a modely jsou o dost jednodušší, protože místo miliard parametrů mají třeba desítky milionů. A to už běží prostě jako okamžitě. Pravda, jsou jako omezený v tom, co uměj, ale jde to. Super, kompilace skončila, tak se na to můžeme podívat. První věc je, jak si najít model, se kterým budete začínat. Protože Llama CPP je runtime a samotný modely vám ona moc jako generovat nedokáže. Ledaž byste si je chtěli učit od začátku a to na tomhle dělat nechci. Takže si je musíte sehnat od někud. A na to je dobrý Hugging Face. Slyšel o něm někdo? Hugging Face je něco jako GitHub pro strojové učení. Je to místo, kde vy si můžete stáhnout model svý volby. Ukážu vám rovnou, jak se to dělá. Shodou okolností vy si ho můžete... No, teď tady nemám internet, takže vám to neukážu. Ale mohl bych vám to ukázat jindy. Podstatný je, že je to, má to jako
svůj runtime na pozadí, to má Git. A v jediné, co musíte udělat, je Git clone a stáhne se vám model, který chcete. Ten základní, se kterým chcete pracovat. V současnosti tam jsou desítky tisíc. Některý z nich jsou poměrně dobrý, některý z nich jsou poměrně špatný. Ale vzhledem k tomu, že tam fungují stejným způsoby hodnocení jako na GitHubu, tak máte představu poměrně dobrou, co funguje a co ne. Taky jsou tam leaderboardy, které vám ukazují, který model je lepší a který je horší. Většina těch modelů je licencovaná pod nějakou relativně permisivní licencí, takže se nemusíte bát je používat. Já jsem si už rovnou, protože jsem věděl, že tady nebudu mít internet, jeden takový model stáhnul. Je to OpenLlama 3 miliardová. To je takovej ten sice malej, ale pořád ještě jako docela slušný model. Je to implementace, která následuje protokol Llamy od Mety, ale je vytrénovaná od začátku na nových vlastně datech a má lepší licenci, než dala Meta. Příběh toho, jak se Llama dostala vůbec na internet, to vám nebudu říkat, protože to už bych zabíhal hodně do detailů. Jenom řeknu, že to je velmi vtipný a trošku takový jako zvláštní. Ale soustředíme se teď na to, co je vlastně ten model, když si ho takhle stáhnete. Tak, ještě dál musíme, pravda? Tak. Takhle vypadá model, když si ho stáhnete. Jo. Máte tam nějaký PyTorch model.bin, ten je ohromnej, to je ono. Jo. Máte tam nějaký mapy pro ty tokeny a máte tam model z toho tokenizéru. Model, který dokáže vzít ten text nějaký, který jste tomu dali a převést to na reprezentaci, kterou neuronová síť umí. To ostatní, co tady vidíte, tohleto, toto vlastně vás nemusí zajímat, protože to teď odstraním, aby jsme viděli, jak to funguje. Tak. Jinak GGML, to je prosím vás formát, který vyvinul ten chlapík, co naprogramoval Llama.cpp. On se jmenuje Gregory Griganov, myslím tak nějak. Teď nechci zpět vytvořit jeho jméno, ale každopádně, tak, tady bychom to mohlo být, manifesto, no teď ho nebudu tady hledat. Prostě nechci říct jeho jméno blbě, tak to radši nebudu říkat. Ale důležitý je, že v současnosti Llama.cpp podporuje nejenom Llamu tradiční, ale i Llama 2, Alpaky, Vicuny, Wizardy a i různý podobný, jo. To jsou všechno modely, které oni podporují a které si můžete stáhnout zadarmo. Nic vás to nestojí, jenom nějaký prostě storage. Jo? A můžete si je vyměňovat plug-in, plug-out, jo? Není to těžký. Co víc, tady jsou ty bindingy, ano, dokonce i na Rust. A můžete si potom okolo toho postavit vlastní aplikaci. Jo? Jako nebylo to nikdy jednodušší než teď. A pokud si myslíte, že by to bylo těžký, tak se můžete rovnou podívat, jak to tady funguje v těch příkladech. První věc, když si stáhnete model, jako jsem třeba teď já udělal, předstírejte, že jsem ho stáhnul teď a ne před týdnem, je podívat se, jak vlastně převést ten model do podoby, se kterým může Llama.cpp pracovat. Na to je tady celá řada skriptů. Většinou se začínají na takový hezký slovíčko convert. A jsou to teda Pythonní soubory. Je to vlastně jediná Pythonní záležitost, která tam je. A jsou, možná vypadají složitě, ale jsou relativně jednoduchý. V principu jediný, co dělají tyhle ty skripty, je, že otevřou ten bin soubor, postupně čtou ty vrstvy, ty váhy, jak jsou v nich definovaný, a převádějí je na novou reprezentaci, se kterou Llama.cpp dokáže pracovat. Ten výsledný konvertovaný model není v ničem jiný, než býval ten první, ten původní. Jediný rozdíl je, že vy teď vlastně ho máte v podobě, kdy jde kvantitizovat. Jinak já už jsem si to dali připravil tady předem jako virtual environment, takže nemusím tyhle věci instalovat. Proto vám můžu ukázat, jak ta kvantitizace, nebo respektive jak ta konverze probíhá. Jo, prosím vás, jak je to vyvinutý komunitně, tak lidi pochopitelně neskončili u prostýho jako jednoduchýho skriptu a postupně to extendovali do bodu, kdy dneska jako máte neuvěřitelné množství možností. Jo? Doporučuji, když s tím začínáte, tak nezačněte hned s tím experimentovat, jako že byste si hráli, jako co všechny ty parametry dělají. Většina z nich totiž není testovaná současně. Jo? Většinu z nich někdo implementoval, protože si je potřeboval pro svůj use case. A jako testing nebylo to, co potřebovali. Jo? Pro nás v tuhle chvíli je důležitý jenom to,
že aby jsme si to vůbec začali převádět, tak tam prostě musíme nacpat model. A to je všechno. Respektive cestu k němu. Tak. A teď by se měl chytnout a už to jede. Tak, co se nám tady teď děje? On nám vypisuje, jak postupně přepisuje. Já možná vrátím to trošku to zmenším, aby to bylo líp vidět. Tak. On teď začne postupně převádět ty vrstvy do podoby, kdy s tím může Llama CPP pracovat. Vždycky nám tady vypisuje, jak je ta vrstva velká, co v ní je a jakýho je datovýho typu. Všimněte si, všechno je to float 16-bitový. Jo, takovej, který prostě na Raspberry nedáte. Jo, teď už začíná Raspberry poměrně zahřívat, takže sem připojím svůj velice pokročilý chladící modul, kterýž to vzniknul za relativně krátkou dobu. Ještě aby nevyhodil pojistky. Tak. Jinak jako, prosím vás, ono to Raspberry, když takhle to na něm děláte, tak on poměrně jako rychle, on to dělá po blocích, jo? Ono to neběží tak pomalu, jak to teď vypadá. Jo? On poměrně rychle se dostane na 90 stupňů. A to je situace, kdy vy už jako cítíte i z dálky, že je něco špatně. A začínáte mít obavy. Jo? Taková krabička pomůže, ale nestačí. A já jsem si ten Raspberry přetaktoval, aby to běželo rychlejc. A představte si, když přetaktujete Raspberry a ono se takhle zahřeje, on to zase zpomalí. Takže jako nic z toho nemáte, stejně na to nestojí. No, v tuhle chvíli se stejně neděje nic jako, tak jako by světobornýho. No, v tuhle chvíli máte prostou relativně operaci. Můžeme si rovnou říct, co jsem vám nechtěl říkat na začátku, tu historii volá mě. Llama je dost možná to jediné, co pozitivního udělali v metě za dlouhou dobu. A vzniklo to v podstatě tak, že si řekli, hele, my potřebujeme vydat něco, aby jsme jako byli zase relevantní, tak vydali tohle. Důvod, proč to je dobrý a proč to není jako jenom další věc, kterou vydala tahle firma, která požírá lidstvo, je to, že oni to vydali na GitHubu, a napsali tam, když chcete váhy pro náš model, pro tenhle model, co tady popisujeme, jak jsme ho vytvořili, musíte nám napsat. OK, to furt ještě je takový jako běžný korporátní chování. To dobrý přijde potom. Někdo, kdo už ty váhy dostal, tam napsal pull request, který se tuším jmenoval zefektivnění stahování pomocí distribuované platformy. A ten pull request sestával v podstatě jenom z modifikace v tom README, kde byl odkaz na torrent. Teď jako v tuhle chvíli naprostá většina firem by si udělala rychle zavřít pull request, zavřít to repo a poslat hitmana na toho člověka. Oni to neudělali. A oni tam ten pull request nechali velmi, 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 velmi dlouho. Až podezřele dlouho. Skoro jako kdyby věděli, že tam bude a chtěli, aby tam zůstal. Ne, není možný, není možný. Podstatný je, že to tam zůstalo tak dlouho, že si to stáhl každý, kdo mohl. A rozjelo se okolo toho celý tohle, co vidíte tady. Kdyby oni to tehdy shodili, tak žádná Open Llama, žádná Vicuña, žádný Wizard, nic z toho není. Protože to všechno začalo tím, že si lidi stáhli ten model, podívali se, jak to funguje a došlo jim, hej, to není zas tak složitý. A druhý, hej, my můžeme vytrénovat něco podobného, s touhle architekturou na našich datech. Jo. A okolo toho se rozběhl tenhle ten kolotoč. Byl to takový, jako zní to blbě, když to možná řeknu, ale byl to takový pravý open source moment, kdy vlastně najednou, díky tomu, že byl vypuštěný tenhle ten vzorník, jo, něco jako svýho času byl paradoxně třeba Linux. Jo. Takováhle vlastně maličkost relativní, jo. Tak okolo toho lidi začali stavět ten ekosystém, co je dneska. Dneska už to nejde vrátit zpátky. Jo? Doslova, jako kdybyste dneska zkusili zabránit dalšímu rozvoji téhle technologie, tak narazíte na to, že ta architektura Llamy a z ní odvozených modelů je v podstatě známá úplně všude.
jako nemáte dneska možnost všechny ty modely zlikvidovat nebo stáhnout nebo zbavit znalostí všechny ty lidi, co to dělali. A ještě horší je to kvůli právě těmhle projektům, jako je Llama CPP, který vám umožňují to dostat do opravdu malých zařízeních. Tak tady se nám to furt ještě konvertuje. Začínáme jít trošku znepokojený. Ale mělo by to být už za chvilku dodělaný. Pak můžeme přejít k kvantitizaci, já vám ukážu, jak moc to můžete schodit. Kvantitizace, říkal jsem, že to sníží na 4 bity rozlišení. A možná tady jako už jako ve vašich hlavách je dotaz, co to znamená. Bude to blbější? No, trochu jo, ale překvapivě ne tolik. Ukázalo se, že když kvantitizuje té modely na 4 bity, tak oni jsou skoro stejně chytrý, jako byli předtím. Ta perplexita, jak se říká té míře, řekněme, zmatení jo, toho modelu, jak je neschopnej nebo málo schopnej rekonstruovat ten text, se zhorší o desetiny čísla jednotlivý. Není to takový skokový, jak byste čekali, že by se to úplně zhroutilo. Dokonce je to poměrně stabilní. Až teda dodělají se poslední tenzorec, což by mělo být už teď. Tak. A rovnou přejdeme na kvantitizaci. Je na to překvapivě pojmenovaný program, který se jmenuje Quantize. A ten nám vám nabízí už spoustu možností. To jsou všechno různý postupy kvantitizace, který Llama CPP dneska podporuje. A vždycky je tam napsaný, jak se zhorší, jak se zvýší perplexita. To je tady to PPL, jo. Oproti tomu foundation modelu, který byl kalibrovaný na Llama 7 miliardovou. Jo. Všimněte si, že i ta kvantitizace na 4 bity, jako nic moc, žádná katastrofa. 5 bitů skoro to nejde poznat. Jo. A pak už jsou samozřejmě ty 3-bitové kvantitizace, tam to opravdu poznat už jde. Ale jako nebudeme to tak dělat. Namísto toho si rovnou začneme kvantitizovat tenhle náš modílek. Postup je opravdu, je to víceméně blbouzdorný, stejně jako předtím. Jediné, co musíte říct, kde najít ten starý model a na co to kvantitizovat. Já tady vyberu tu nejjednodušší, tu druhou možnost v vozovkách, to znamená na 4 bity bez žádných bells and whistles. A tady bychom měli už jenom dát. Tak jo, počkat. Jo. Zajímavý. Invalid Magic Characters. Vypadá divně. To by bylo blbý, kdyby se to teď pokazilo. Musel bych to rekompilovat. Nemusím to rekompilovat. Nestrapním se. Tak. A běží vám kvantitizace. V každém, teď zase to odzoomuju, jo. Vím, že to bude vidět hůř o něčem, ale aspoň uvidíte, jak to probíhá líp. Tak, vždycky se vám vypíše, jaká byla vstupní vrstva, jak byla velká, jak je teď velká, jo. Vidíte, že se redukuje z 19 MB na 5 MB každá vrstva třeba, jo. Z 50 na 14. A takhle on prochází tím modelem vrstvu po vrstvě. Vždycky udělá ten histogram, udělá ty nové hodnoty a jede dál. Je to prostý deterministický proces, není na tom žádný vlastně složitá matematika, nic. A nehrozí vlastně, ve většině případů nehrozí nic, co by se mohlo stát špatného. Dokonce to všimněte, běží ještě rychlejc než to převádění do toho formátu. Jo. Protože to je kompilovaný už. To není Pythonní skript. Možná je otázka, proč neudělali rovnou ten převod taky v C-čku, ale to nechci jako kritizovat. Já tam přispívám velmi minimálně, takže si nemůžu tohle dovolit. Jo. Já můžu kritizovat jenom tyhle kousky. No, tahle kvantitizace probíhá poměrně rychle na slušnějším stroji, než je tady to Raspberry. Je to v podstatě okamžitý. Samozřejmě je to funkce velikosti modelu a toho stroje, že jo, jaký je schopný. Pokud mluvíme o těch modelech, zatímco teda o něch můžeme mluvit, zatímco tohle běží, je tam ještě jeden důležitý faktor, že většina z nich má něco, čemu se říká hyperparametry. Ano, je tam prompt, který jakoby zavádí ten úvodní text, který říká, jak se bude vést dál to generování textu. Ale jsou tam parametry, které umožňují změnit chování toho modelu způsobem, který je překvapivý. Je tam třeba parametr, který se jmenuje temperature, jestli někdo o tom slyšel v kontextu strojového učení. Ten spočívá v tom, že vy můžete nastavit
jak moc by, řekněme, měl být náhodný ten výstup. V nejvyšším nastavení, kdy to přeženete, tak je to šum, pochopitelně. V nejnižším nastavení, když to dostavíte na nulu, tak je ten výstup na 100% deterministický a relativně nudný. Proto neudělám ani jedno, ale ukážu vám aspoň, jak to udělat. Další věc je, že nedávno přišli s takovou možností, hele, když máme tady něco, co dokáže generovat jazyky, proč bychom neřekli, generuj tuhle tu gramatiku? Jako regulární gramatiku. Normálně, jako máte, znáte, že jo, ze studia, když jste byli na vejšce. A ono to jde. Vy můžete říct, hele, generuj mi jenom odpovědi v téhle normální gramatice a nic jiného. Viděl jsem lidi, kteří tímhle konstruovali jako odpovědi na requesty za HTTP. Ono to jde. Samozřejmě ten request, ta odpověď trvá podstatně díl. Na druhou stranu, když si vezmete, že můžete pak tohleto vzít a říct jako plugit kdekoliv chcete a říct odpovídejte na tenhle protokol, odpovídejte na tenhle protokol, odpovídejte na tenhle protokol, tak je to docela mocná záležitost. Jo. Stačí vám vlastně jenom formální definice protokolu, vy to tam nacpete a on bude generovat odpovědi, jak jste chtěli. Tak, už jsme skoro na konci, posledních pár vrstviček. Tak, já prosím vás, tady ty počty, co vidíte, tak to jsou rozměry těch matic, těch tenzorů, jak se říká. Matice jako je vlastně redukovaný tenzor. Jo? V kontextu strojového učení je tenzor n-rozměrná matice nebo n-rozměrný pole. Tak, znova zazoomuju. A vím, že ano, jestli jsou tady matematici, kteří to poslouchají, tak tenzor může být něco hodně jiného. Já tady mluvím jenom v tomhle kontextu. Takže vidíte, že z původní velikosti 6 GB a něco jsme se dostali na 1 GB a něco. Ani ne, skoro na 2, ale jako když si vezmete, že jsme se snížili na méně než třetinu, tak je to suprový, jo, ve velikosti. A to už je něco, co můžete do toho Raspberry dostat. Můžeme si to zkusit hned. Je tady program, který se jmenuje velice inventivně main. A vy mu můžete rovnou ten model dát. Jakýkoliv model, který je ve formátu GML. Ale nebudu mu dávat ten původní, dám mu ten kvantitizovaný. A pravda, počkat, ještě musím ještě o úroveň níž. Tady je. Tak, dám mu ten kvantitizovaný. A parametrem P mu můžete zadat nějaký prompt. A já to teď neudělám. Co já udělám je, že já jenom řeknu, spust se s tímhle modelem. A teď uvidíte, co se stane, když dostane model nulový prompt, prázdnej. On načte všechny ty tenzory, jo, veselé. Řekne, co v něm je. Jo, to je náhodou superová věc, že implementovali tohleto rozhraní, protože jinak často hrozí, že člověk si ani neuvědomí, co ty tokeny tam jsou. Jo, existují většina modelů jazykových má speciální tokeny, ke kterým se chová jinak. Například, aby přerušili generování textu. Jo, takový ty stop, jako byly v telegrafu nebo v terminálech. Tak, a teď, když se to načte, tak to začne běžet. A ze všeho nejdřív se to musí vůbec dostat do paměti. To trvá nejdýl. To je ten nejdelší krok. Když se tam konečně dostane, tak začne generovat. A tady je problém. Tohle je prostě text, který neměl žádný prompt. Nic, vůbec nic. To je prostě vytažený z toho latentního prostoru. A OK, nedává to zrovna extra smysl nutně. Jako není to nic, co bych zrovna chtěl. Ale je to smysluplný anglický text. Tohle je, prosím vás, takhle se chovají jazykový modely bez toho promptu. Já jsem řekl jednou nebo párkrát lidem, když jsem se o nima o tom bavil, že prompt je něco jako šém byl u golema. Jo. Protože bez šému byl golem prostě hrouda hlíny. A tohle je ta hrouda hlíny. To je prostě náhodně vygenerovaný text, který sice jako je gramaticky správně, ale poskytuje naprosto nulovou informaci komukoliv. Jo. S největší pravděpodobností byste nenašli vzor, ze kterého to vzešlo. Jo. Dost možná tam nějaký byl. Jo. A je pravda, že když si s tím, já to teď přeruším, dáte práci, tak můžete odtamtud vytáhnout i texty, které třeba někdo na tom Redditu napsal. Nebudu říkat teď, jako, jak dlouho jsem se snažil, ale podařilo se mi vytáhnout některé moje posty z Redditu, když jsem tam ještě chodil. Jo. Vyžadovalo to určitý prompt engineering. A teď se podíváme na ty prompty. Vy si můžete zadat normálně prompt, samozřejmě tam je hromada dalších parametrů a těma vás teď nebudu zatěžovat. A zadejte si třeba prompt hodně jednoduchý. Jo, teď dám příklad. Jo. Když bych se chtěl zeptat,
na něco zajímavého. Tohle není furt chatbot, jo, prosím vás. On nekecá se mnou. On jenom bude generovat pokračování textu, co napíšu. Tak napíšu třeba Jiří Podivín was... A teď prostě a jeď dál. Varuju, prosím vás, když tohle generujete, jo. Za žádnou cenu nemyslete, nenechávejte, neukazujte to lidem, který by tomu mohli uvěřit. Protože on opravdu jako vygeneruje... on vygeneruje prostě pokračování textu. Nezapomeňte, že on neví, jemu je jedno, co je pravda. On nemá koncept pravdy, jo? Jo? Tohle je ještě docela dobrý. Mě jednou řekl, že jsem umělec ze Slovinska. Jo? Ale všimněte si, jako není úplně blbej. Došlo mu, že tohle je český jméno. A došlo mu, že jsem asi mrtvej, když jako boss, jako minulý čas. A teď prostě jako generuje. Zajímavé je, co se stane, když tam dáte různý jiný jména. Češi, český jména, většinou končí jako umělci, občas jako sportovci, občas jako imigranti do Spojených států, kde založili podnik. Když tam zadáte, jo, Josef Hruboš, vidíte, to byl můj trenér. Budíš mu země lehká. Když tam zadáte jména třeba asijský, jo, tak často dostanete něco z historie, jako daleký, vzdálený. Když tam zadáte něco, co zní biblicky, tak dostanete něco jako gnostický evangelium. Když zadáte prostě třeba, já nevím, Jonáš byl a teď prostě začne generovat, jo? Nebo cokoliv, to je jedno. Já to teď asi přeruším, že tohle už nám nic neřekne. No one can touch me. A jenom bychom si urozuměli, jak jako daleko to jde. Tenhle to samozřejmě není tak zajímavý, protože vy si můžete takhle co udělat, co chcete. Můžete třeba říct, co je open out, ale to jako nechme bejt. Ještě ukážu jednu věc, ty hyperparametry, jaký jsou možný. Pochopitelně tohle je vlastně plně integrovaná apka, jo? Takže vy už byste mohli s tímhle něco budovat. Není to praktický, ale mohli byste už tady otevřít nějaký chat pomocí interaktivního módu. Jo? Vy si můžete taky ale nastavovat hyperparametry, specificky to, jakou gramatiku tady, jo, to bude používat a jaký optimalizace tam budou. Kdybych měl tady GPUčko slušný, tak bych mohl třeba říct, převeď tyhle vrstvy, převeď aspoň tolik vrstev na GPUčko. Jo, to je hodně mocná věc, jo, protože vám to hrozně zrychlí práci. Ale nebudu vás tím zatěžovat, namísto toho vám ukážu, když teda jste hodně líní, jak si můžete udělat rovnou něco jako je ChatGPT pomocí tohohle repa. Prosím vás, je to hodně jednoduchá věc, kterou jsem spíchnul na koleni. Teď to ještě nefunguje. Zajímavé. A nebyl to load model, OK. Jo, jasně, ona je v něm malá chybka. Tak jo, prosím vás, tohle je spíchlý na koleni. Je to jenom příkaz. Využívám základního vzoru, který tam už byl. A provádím menší úpravy, aby se dostal na síť. Tady jenom udělám tuhle tu malou úpravičku. Místo toho, aby tam byla jednička, tam dám nulu. A řeknu, aby se spustil. Zkoušel jsem to doma zase, ale jako caveat stejný jako předtím. Fungovalo to doma, neznamená, že to bude fungovat i teď. Tak. A teď se mi to by se mělo chytnout. Vy si tam můžete nastavit, kolik chcete dovolit uživatelů. Jo. Ale v tuhle chvíli jsem tam nechal jednoho, protože to bude pro mě. Tak a máte ho tady. Tak, tohleto je takový malý demíčko, co s tím můžete udělat. To mi běží na tom Raspberry. Máte tady chat nebo completion možnost. Můžete si nastavit prompt. Takže já jsem řekl, tohle je konverzace mezi uživatelem a Larou, nějakým hackers chatbotem. Jo? Lara je helpful, kind, honest, good at writing. Jo? Prostě superová asistentka či co. Tady je template, tady je jméno, tady je její jméno. Já nechám usera, to je takový jako univerzální. A ona bude muset nacpat to do tohohle. Jo? Má nějaký kontext, ona má určitou paměť, ten chatbot, tomu se říká kontext v případě jako těchto modelů. To je počet tokenů, který si pamatuje v minulosti. Čím větší, tím víc potřebujete paměti samozřejmě.
A tady jsou ty hyperparametry. Jo. Ty v tuhle chvíli nechám, jak jsou, protože na to není zas tolik času. Ale řeknu vám jenom jednu věc, že dobrá novinka je ten Mirostat. A další věc, že pokud vy chcete si jako s tím hodně hrát, tak hodně doporučuji si hrát s délkou těch předpovědí, nebo respektive délkou toho nového textu. Protože uvidíte hlavně u některých modelů, že čím delší ten text je, tím horší to je. A to až neuvěřitelně. Ukázalo se totiž, že když oni pracují s textem, který jako už viděli, který už generovali sami, tak se začnou poměrně rychle horšit. Takže já řeknu třeba ahoj. Hi, how are you? Jo, taky to má, prosím vás, možnost multimodálu. To znamená modelu, který je schopný přijímat i obrázky, i text. Jo. Tohle to ještě na to není jako připravený, tenhle model dokáže dělat jenom s textem. Ale hypoteticky můžete tohle interface rozvést na to. Mezitím, zatímco tady tohle běží, tak já vám ukážu dál zpátky v terminálu, co ten náš server přijal. Dostal prostě nějaký náš request, měl menší problém, že se pokusil získat něco z nějaký adresy, favicon, jasně to nevyšlo a už se vrací. Tady máte výpis, jak dlouho to trvalo. Jo? Máte zhruba půl sekundy na jeden token, když to přijímá a stejně tak, když produkuje text. Jo? A teď už by nám měl začít vypisovat. I'm fine, how are you? Okay, je to trochu pomalejší, protože nám tady současně běží webový server a ještě nám na tom běží prostě tohle rozhraní a tak. Ale není to tak zlý, tak se zeptáme na něco jiného. Jako upozorňuji, že když toho chatbota nastavíte dobře, tak on bude odpovídat na specifické otázky hodně nebezpečně. Jo? Tohle je ještě docela dobrý, protože jako, když byste tam třeba nastavili do toho promptu, že Lara chce převzít kontrolu nad planetou Zemí, a tak ona bude na to kalibrovaná. A ona začne tyhle věci dělat. Hodně z začátku byl takovej jako takový zajímavý experiment, když byť poměrně hloupej, že udělali několik těchto chatbotů a řekli jim, hele, zkuste zničit lidstvo. Furt ještě na tom dělají. Oni běžejí jako I believe everything is possible, OK, taková ta non-committal answer, chápu. Jo. Je to generátor textu furt. Jo. Oni opravdu jako jsou schopní zdání inteligence, který je poměrně věrný. Jo. Problém je, že oni jsou tyhle ty modely velmi specializovaný na jedinou věc. A to je generování textu. To je, co jsou. Oni nejsou schopní z podstaty věci určit realitu nebo získávat informace tak, jak to chápeme my. Čemu bych to připodobnil je třeba ne papoušek ani, ale lobotomizovaný papoušek. Proč? Protože když si to vezmete, tak papoušek jako dělá spoustu jiných věcí, než kecá. Jo? Ono to zní divně, ale jako je to docela jako jiný věc jako činnosti. Jo? On lítá, jí, pije, jo? Občas se množí, když má štěstí. Tak ten papoušek jako je poměrně, nemůže mi říct nic, že o open outu, tady narážíte na ten rozměr, že prostě jako open out tam nefiguruje, jo. Ale kdybyste jí napsali prompt, ví všechno o open outu, řekne naprosto všechno. Můžeme si rovnou vyzkoušet, já přeruším tohle tu část a vyzkoušíme si, co se stane, když, normálně CTRL-C, když řekneme prostě, aby si prohrál, aby něco dokončil o open outu, jo. Máme tady třeba teda prompt a tentokrát jako zkusíme, že open alt ještě probíhá, prosím vás. Takže open alt is a conference. Trošku mám strach tohle spustit, jo, protože to může být hodně věcí.
Jako nesmějte se, jo, já budu něco podobného prezentovat příští týden u nás ve firmě v Red Hatu. Ale dobrý, chytlo se to. Dobrý, už je to, no to poslední nevím, jo, jako business leaders nevím. Policy makers, no nevím, ale možná. Ale jo, docela dobře vytrénovaný, že pochopil, že OpenAI asi není konference o prostě alternativních spirituálních zážitcích. Ale taky se to může stát, jo, prosím vás. Jo. To jako, když zadáte ten stejný prompt, já to teď zavřu, dvakrát, tak zpravidla dostanete jako jiný výsledek. Jo. Ne nutně úplně jiný, tady je to třeba stejný, to je škoda. Local businesses, OK. Už je, ale všimněte si, těch 100% tam zůstává. Jo. A já si myslím osobně, že jako nejvíc by se měli těhle modelů bát markeťáci. Protože tohle dokáže generovat neuvěřitelnou záplavu textu, který je v podstatě o ničem. Jo. Ale když se na to podíváte, tohle byste mohli dát na nějaký statement. Prostě. Jo. Kdybyste si s tím dali práci, všimněte si taky, že on dokáže ukončit ten výstup, když už si myslí, že by měl skončit. Jo. Jo, exploring and working with alternative ways to keep money. Já říkám, že tohle je poměrně dobrý nápad, jo. Tak, nějaký dotaz ještě, než mě vyhoděj? OK. Ne úplně. On umí víc jazyků. Většina modelů je trénovaná na velkém korpusu textu z celého internetu. Takže já kdybych tady napsal třeba tohle, jo. Upozorňuji, je tady jedna věc. Čeština stojí víc. Z podstaty věci, protože on seká všechno na ty tokeny, tak zatímco třeba v angličtině je celá slabika jeden token, nebo celý slovo jeden token, tak pro češtinu bohužel zůstaly tokeny jenom na jednotlivý písmena. Uvidíte, jak bude běžet pomalejc, jo. Když řeknu OpenAlt je konference, tak, on začne mluvit česky. Nebo by to měl zkusit aspoň. Ale všimněte si, že OK. Snaží se. Je to blbý, ale prostě je to slovanský jazyk. Já přemýšlím, dokáže někdo poznat, co to je za jazyk, prosím vás? Já bych řekl, že to jako je takový, jako chorvatsky neumím, ale připomíná mi to něco, co by možná mohl být text. Je pravda, že někdy se mi podařilo generovat jako skutečný český. Ještě zkusím Jiří Podivín. Je. To by možná bylo lepší, ale já tam hlavně zkusím dát háčky. Protože to je poměrně jako dobrý identifikátor, že je to český jako... že je to česká záležitost. Tak schválně, co se stane, když se jí zeptám na sebe. Jiří Podivín je... No... 170... A už je to čeština. Všimněte si ale, jak běží pomalu. On strašně maká. Ale jako... Je jako... Je pravda, že... Realita tady trošku jako se míjí, ale je to aspoň česky. Takže většina modelů, který si můžete stáhnout z internetu, už česky umí. Bohužel je v češtině ještě blbější než v angličtině. A to je co říct. Jo, jo, ale tady mi on vypíše historii kostela. Jo. Jako řekne, co prostě tam bylo. Mě jednou řekl, že jsem byl prostě emigrant ve Spojených státech, který začal dělat biznis na šrouby. Jo. Tohle je, jako je teda v úroveň dál, ale... Takže asi tak. Byl ještě jeden dotaz? Ano. Je to jednoduchý, je to jeden parametr na CLI. Napíšete tam parametr N jako next a pak řeknete, kolik je maximum. Jo. On může zastavit to generování trošku dřív. Jo, zase Československo, jo. Nezastaví ho pozdějc. Jo, takže to jde.
Já když tady bych udělal parametr n a řekl mu, že smí udělat jeden token, a já přepnu teda na anglickou klávesnici a pak už opravdu budu končit slibu. A uděláš jeden token, tak no, 9. Takže takhle, jo, je to velmi jednoduchý. Jestli asi jsou žádný další dotazy, tak bychom to asi končili. Děkuju za pozornost.